Čau, vítám vás u dalšího videa, dneska to bude informační video ohledně streamů, protože myslím si, že třeba hodně procent z vás neví vůbec, že streamu na Twitch. Streamu pod přezdívkou Adenas599, takže twitch.tv lomeno Adenas599 a zrovna teď streamu. Ale já vám chci říct jiné informace. Udělal jsem si schedule na stream, takže streamy budou pravidelní a budou každý pondělí, středa, pátek, a sobota od 6 hodin odpoledne, takže od 18.00, každý druhý den, prostě pondělí, středa, pátek, sobota, bude stream. A bude trvat asi každý tak nějak dvě hodiny a víc, prostě dvě hodky minimum asi. A dneska zrovna budeme hrát, budeme hrát Forzu a možná si pak dáme rast nebo něco takového. Takže doražte na můj Twitch, samozřejmě až tam dorazíte, tak se přihlašte na svůj účet a nahoře, vpravo, nahoře nad obrázkem, mi, nad streamem mi dejte srdíčko. A jak na to srdíčko kliknete, kliknete, tak pod srdíčkem vám vyjede zapnout upozornění pro každý stream. Ať víte, že streamu. A pamatujte si to, že streamu každý pondělí, středa, pátek a sobota od 6 odpoledne. Ať tam jste a jestli jste strašně moc hodný, můžete mi dát i subáka. Se mám odemknout moje smajlíky. Budete moc psát mýma smajlíkama do chatu. A nebo mi můžete dát donate. Cokoliv, je to na vás, ale hlavně se bavte na tom streamu. Snad vás nebudu nudit, takže dole máte odkaz na stream a můžete přijít popovídáme si, já většinou odpovídám prakticky na skoro všechno, na co se mě ptáte, když to je něco, co se mi nelíbí, tak na to prostě neodpovídám logicky, ale většinou se snažím odpovídat úplně na všechno. Takže, takže takhle informace o streamu. Doražte na stream, doražte tam každý den, kdy budu streamovat, jak se stream vypne, tak na offline v obrazovce máte napsaný, že stream probíhá vždycky v pondělí, ve středu, v pátek a v sobotu od 6 večer. Když Nebude stream nebo se nějak opozí nebo něco, tak prostě o tom bude informovat, buď na Instači, na Twitteru a nebo na Facebooku. Prostě na nějaké téhle sociální platformě na, o tom budu informovat, takže dejte mi všude follow, odkazy taky máte v popisu videa. Tak jo, to je všechno pro takovýhle updatovací video a samozřejmě videa zase budu nahrávat bude i Subnautica, protože jsem teď měl toho hrozně, byl jsem nemocný, takže jsem prostě teď to nechtěl natočit, ale teď od dalšího týdne zase začneme pořádně videjka. Takže, pa, pa, pa.